Vážení a milí posluchači, přeji vám pěkné a příjemné středeční odpoledne, nebo spíš středeční podvečer. Já jsem před malou chvílí dospracoval jeden velice závažný příspěvek týkající se situace kolem plynu, a ta situace je natolik závažná, že s ní hned začneme. Jinak já jenom ještě připomenu, že český premiér Fiala má od 20 hodin snad údajně tedy na všech kanálech televizních mít speciální tiskovou konferenci. Uvidíme, čeho se ta tiskovka bude týkat, ale já předpokládám, že to bude právě v souvislosti s tím, co se nyní děje právě v Německu. Ale nejprve pojďme k přehledu dnešních zpráv. Tak začneme tím, o čem jsem mluvil. Německá vláda chce vyhlásit energetický poplach. Spolková vláda připravuje úroveň poplachu nouzového plánu pro plyn, a to s velmi drahými důsledky pro koncové spotřebitele. Německo, jako by toho nebylo málo, dále připravuje trvalou covidovou totalitu, protože německá spolková vláda se nedokáže a zřejmě ani nechce smířit s koncem covidové pandemie. V zimě hrozí dokonalá bouře. Podle šéfa německé síťové agentury hrozí v zimě Německu kolaps. Ten smete samozřejmě i Českou republiku. Nyní musí udělit souhlas už jen Evropská rada. Řeč je o Ukrajině. Ukrajině by měl být na přání Evropské komise udělen status kandidáta na přistoupení k Evropské unii. Vysoký počet autoimunitních onemocnění diagnostikovaných po očkování. Takzvaný imunitní deficit V/AIDS v důsledku očkování proti koronaviru. Zdravotní nouze mezinárodního významu nebo vyvolávání strachu. Kvůli opičím neštovicím svolává WHO nouzový výbor. Chronickými příznaky po očkování proti koronaviru trpí stále více lidí. Občané s následky očkování proti koronaviru jsou ponecháni na holičkách. Do cesty se německému ministrovi Habeckovi staví Rusko i USA. Německý energetický plán už selhává. Německo bude mít plynu podstatně méně. A to i Česká republika. No a imunita ve věku nad 70 let rychle klesá. Bill Gates požaduje pandemickou brigádu a peníze. Tak a jdeme na ten, jak se říká, jak jsem říkal, plyn. Německá vláda chce vyhlásit takzvaný energetický poplach. Spolková vláda připravuje úroveň poplachu nouzového plánu pro plyn s velmi drahými důsledky pro koncové spotřebitele. Německý ministr průmyslu Robert Habeck reaguje na ruské výpadky dodávek plynu. Podle informací německého mainstreamového deníku Welt se blíží druhá etapa takzvaného nouzového nařízení. Pro odběratele plynu bude plyn brzy ještě mnohem dražší. A to není všechno. Německá spolková vláda se chystá během několika dní zavést do pohotovosti národní nouzový plán pro plyn. Německý deník Welt se to dozvěděl od vysoce postavených lidí z energetických kruhů. Tato druhá etapa nouzové regulace by pro všechny spotřebitele mohla okamžitě a výrazně zvýšit cenu zemního plynu. Podle informací Welt v pondělí připravil energetiku na nadcházející krok státní tajemník Spolkového ministerstva hospodářství a ochrany klimatu Patrick Greichen. Dodavatelé by měli předpokládat, že úroveň poplachu bude vyhlášena do 5 až 10 dnů, jak potvrdil na dotaz pro mainstreamový německý deník Die Welt
a potvrdili to 4 lidé obeznámeni s tímto procesem. S oznámením oslovil Greichen 55 členů představenstva Spolkového svazu energetického a vodního průmyslu. Ministerstvo na dotaz nechtělo fakta potvrdit, ale ani vyvrátit. Zástupci energetiky se také drželi v ústraní. Jednání výboru BDEV jsou obecně neveřejná, vysvětlilo sdružení na dotaz. BDEV tedy neposkytuje informace o průběhu a obsahu takových jednání a nebude v tomto ohledu komentovat jakékoliv spekulace. Konec citátu. Ovšem, podle informací Welt se však firmy v energetice od té doby na nadcházející úroveň alarmu připravují. Spolková vláda reagovala na nižší dodávky ruského plynu od minulého týdne. Skupina Gazprom pod záminkou technických problémů snížila dodávky důležitým plynovodem Nord Stream 1 na 40%. Spolkový ministr hospodářství Robert Habeck ze strany Zelených od té doby mluví o vážné situaci. Podmínkou pro vyhlášení stupně pohotovosti havarijního plánu je závažné omezení toků plynu nebo dlouhodobý technický výpadek důležitých infrastruktur. Stupeň výstrahy může spustit také vysoké riziko dlouhodobého nedostatečného zásobování. Zdá se, že tato kritéria jsou již dnes splněna. Po poplachovém stupni následuje pouze nouzový stupeň, který se v Německu vyhlašuje při jasném fyzickém nedostatku. V tomto případě, a nyní pozor, by byl pozastaven trh. Spolková síťová agentura by pak ve své roli spolkového zátěžového distributora převzala plánované ekonomické zásobování jednotlivých průmyslových odvětví a skupin zákazníků podle relevance a potřeby. Vzhledem k tomu, že soukromí spotřebitelé jsou považováni za zvláště chráněné zákazníky, mělo by to zpočátku dopad na průmysl. V podstatě se jedná o to, že stát by převzal kontrolu nad distribucí plynu a zejména nad jejím přerozdělováním. Stupeň pohotovosti měl zatím důsledky pouze v rámci energetiky, ale s novelou zákona o energetické bezpečnosti v polovině května dostali dodavatelé plynu právo upravit ceny plynu svým zákazníkům na odpovídající úrovni, jakmile spolková síťová agentura zveřejní úroveň alarmu ve své tiskové zprávě. Dodavatelé, kteří jsou nuceni nakupovat drahý zemní plyn jako náhradu kvůli výpadkům ruských dodávek, pak mohou své dodatečné náklady přenést přímo na své zákazníky. Rozsah těchto dodatečných nákupů není v současné době ale jasný. Není tedy také jisté, jak vysoké bude navýšení ceny po vyhlášení poplachové úrovně. Energetický sektor, průmysl a spolková vláda podle zpráv stále diskutují o tom, zda je k přenesení nákladů na nákup potřeba další samostatné nařízení ministerstva hospodářství. Není zcela jasné, proč chce spolková vláda vyhlásit poplach již nyní. Politici mohou chtít chránit spotřebitele před extrémními dodatečnými platbami, když dostanou příští roční vyúčtování plynu. A nyní dobře poslouchejte. Protože velkoobchodní ceny plynu vzrostly přibližně šestinásobně, spotřebitelská poradenská centra odhadují, že tříčlenná domácnost by mohla čelit dodatečné platbě ve výši 2000 eur. To znamená, v přepočtu na české koruny je to něco zhruba kolem 50 000 korun.
a to je nedoplatek za 3členou rodinu v Německu. Jak to bude v Čechách, se ani neodvažuju vůbec odhadovat. Jiné odhady předpokládají ještě vyšší doplatky a odpovídajícím způsobem rostoucí zálohy. To pravděpodobně zahltí mnoho soukromých domácností. Federace německých spotřebitelských organizací již požaduje zákaz plynových zámků pro neplatiče. Abyste tomu správně rozuměli, jedná se o zaplombování, anebo u nás se spíš říká o odmontování nebo odstranění plynoměrů. Rusko již vypovědělo smlouvy o dodávkách se svou německou dceřinou společností Gazprom Germania poté, co spolková vláda svěřila společnost do správy. Od té doby musí spolková vláda nakupovat náhradní plyn na trhu jako správce, aby Gazprom Germania mohl stále plnit své smlouvy o dodávkách s komunálními společnostmi. Aby spolková vláda ochránila spotřebitele před důsledky insolvence Gazpromu Germania, dala už jen této společnosti k dispozici úvěr ve výši zhruba 10 miliard eur. Pokud Moskva eskaluje situaci i s dalšími dovozci plynu, pravděpodobně to přetíží možnost rozvojové banky KfW nebo spolkového rozpočtu. Pak by neexistovala žádná alternativa k okamžitému přenesení nákupních nákladů na konečného spotřebitele, aby se zabránilo kaskádovému kolapsu odvětví veřejných služeb. Tak, samozřejmě tato zpráva je naprosto zásadní a naprosto důležitá, protože nám říká jednu z toho, čeho se všichni obávají nejvíce, že se začne uzavírat průmysl a začnou se v podstatě utahovat kohouty a přísun plynu do průmyslu. Jak tady v tom, nebo podle tohoto článku a i podle posledních vyjádření a nařízení německé spolkové vlády, tak jako poslední by měly být omezeny, nebo jako poslední by měly být omezeny dodávky plynu soukromým domácnostem. Je jasné, že spousta lidí nebude mít peníze na ty šílené nedoplatky za plyn, které přijdou nyní. A já zopakuji, na český peníze je to v přepočtu 50 tisíc korun, 2000 euro, a to jsou jenom mírné odhady. Proto samozřejmě spousta spotřebitelských organizací tedy žádá nebo požaduje, aby se neplatičům neodebírali plynoměry a nebyl jim zastaven plyn. Konec konců toto už slibovala, pokud by k takové situaci došlo, spolková vláda ve svých předešlých prohlášení. A nyní mám ještě jednu neúplně ověřenou zprávu. Tu jsem dostal asi 2 minuty před vysíláním. Tento energetický poplach nebo ten druhý stupeň by měl být již vyhlášen v Německu 8.7. Takže to může být takové vodítko k tomu, jak se kdo na co má a může připravit. Tak a my jdeme k dalším zprávám. Já je vezmu na přeskáčku, nejdřív si povíme dále o energetice a plynu. A my samozřejmě toto téma budeme v pátečním vysílání rozebírat společně s Jirkou Froňkem opět v pravidelném pořadu Studia Berlín. Takže jak jsem říkal, my to zkusíme tady vzít trošičku na přeskáčku, ale já tady mám takový menší technický problém, tak mi chvilinku prosím vás vydržte, já se omlouvám.
takže jsme zpátky. Tak, v zimě hrozí dokonalá bouře. Podle šéfa německé síťové agentury hrozí v zimě v Německu kolaps. Ten smete samozřejmě i Českou republiku. Proč? Protože Česká republika odebírá plyn z Německa. Předseda německé spolkové agentury pro sítě Klaus Müller varuje před nedostatkem plynu, masivním zdražováním a bankroty firem, které zažehnou takzvané šokové vlny. Vlna bankrotů se blíží. Němci budou v zimě mrznout. Kolaps se zřejmě nevyhne ani České republice, která ruský plyn odebírá právě od Němců. Německo čeká v nadcházející zimě dramatický ekonomický kolaps a nedostatek energie. Tak varoval předseda spolkové agentury pro sítě Klaus Müller v rozhovoru pro Rheinische Post. Ceny energií budou podle Müllera dále růst a tím pádem podporovat inflaci. Ceny plynu pro soukromé domácnosti se ve srovnání s předválečným obdobím již znásobily, řekl pro Rheinische Post Müller. Pokud jsou splatné velké dodatečné platby, může to být pro nájemníky nepříjemné překvapení. V bytech by mohla být nepříjemná zima, dále tvrdí Müller. To jsou ty nedoplatky za plyn, tím má na mysli. Navíc hrozí ekonomický kolaps v důsledku inflace, dluhové spirály, překážky dodavatelského řetězce a prohra ve válce. Banky rozběhnou biznis se splátkovými úvěry. Churavým firmám hrozí insolvence, říkal v rozhovoru dále Müller. Mezitím německá vládní koalice nadále proti ústavními horami dluhů, umělým nedostatkem energie kvůli postupnému vyřazování ropy, jaderné energie a uhlí, požadavky na minimální mzdu a miliardami za zkrachovalé státy a skorumpované země přistupující k EU, stejně jako vykouzlení tzv. Koronavirové paniky a hrozbami lockdownu, přilévá olej do ohně. Scholzova vláda v zásadě dělá všechno špatně, co se jen špatně dělat dá. Dokonalá smršť neschopnosti a ideologie řízené ztráty reality, která strhne nejen Německo do propasti. Tak, nyní, když jsme se trošičku zmínili, tak přejdeme k Ukrajině. Nyní musí udělit totiž souhlas již jen Evropská rada. Ukrajině by měl být na přání Evropské komise udělen status kandidáta na přistoupení k Evropské unii. Ursula von der Leyenová jménem Evropské komise oznámila, že Ukrajině a Moldavské republice by měl být udělen status kandidátské země na přistoupení do EU. Nyní o tom musí hlasovat v Evropské radě členské státy Evropské unie. Velká Británie je z Evropské unie pryč. Nově má přijít Ukrajina a Moldavsko. Jménem Evropské komise Ursula von der Leyen oznámila, že Ukrajině a Moldavské republice by měl být udělen status kandidáta na přistoupení do EU. Nyní o tom musí jednotlivé státy EU hlasovat v radě. Hlasy pro přistoupení zmíněných zemí z Německa, Francie a Itálie jsou považovány téměř za jisté. Olaf Scholz, Annalena Baerbock, Emmanuel Macron a Mario Draghi se již jasně vyslovili pro přijetí Ukrajiny a Moldavska jako kandidátů na vstup do EU. Je pravděpodobné, že většina zemí EU podpoří udělení statusu kandidátské země na přistoupení Ukrajině a Moldavské republice. Pozitivní signály byly také z Polska a Rumunska. Zůstává zajímavá otázka, kdo v radě bude mít námitky a jak zareaguje Rusko.
No a jak zareaguje vláda České republiky Petra Fialy? Tak, vraťme se zpátky nyní k otázce energetiky, protože do cesty se německému ministrovi Habeckovi staví Rusko i Spojené státy americké. Německý energetický plán totiž to selhává. No a Německo je jasné, že bude mít plynu neméně, ale velmi málo. Německý minister hospodářství Habeck chtěl do zimy naplnit zásobníky plynu. Nyní Rusové předčasně omezují dodávky plynu. No a v případě Američanů je kvůli škodám způsobeným požárem na řadu měsíců mimo provoz terminál LNG, který je důležitý pro dodávky plynu do Evropy. Nedostatek plynu v Německu znamená i nedostatek plynu v České republice. Co si myslel ministr energetiky a hospodářství Robert Habeck, když na jednu stranu oznámil, že se chce zbavit ruského zemního plynu a na druhou stranu doufal, že Rusové budou dodávat až do zimy, aby byly německé zásobníky plynu plné? Nyní Rusové reagovali tak, jak člověk reaguje na provokace a hrozby. A v této souvislosti jsou vyvozovány důsledky. Rusko to dělá omezením dodávek plynu do samotné střední Evropy. Například ruská státní společnost Gazprom oznámila, že omezí dodávky plynu přes plynovod Nord Stream 1 asi o 40%. Pokles ve středu potvrdila spolková síťová agentura. Průtok je aktuálně 59,1%. Gazprom jako oficiální důvod uvedl údajné zpoždění oprav ze strany Siemensu. Málo kdo však věří, že toto je ten pravý důvod. No a tak se Habeck nyní obává, že Rusové jeho plán naplnit zásobníky plynu do zimy předznamenali. Ale pak jsou tu ještě Američané, mohl by si někdo myslet. Zde je ale další problém. Provozovatel druhého největšího terminálu na skapalnělý zemní plyn v USA oznámil, že LNG zařízení bude nyní po požáru na 3 měsíce odstaveno. Přibližně 70% LNG skapalněného zemního plynu z Texasu bylo určeno pro evropský trh. To teď musí počkat. Delší výpadek způsobí, že ceny plynu v Evropě nadále porostou, jak informoval německý Spiegel. Kolik možností zbývá? Katar, ten potřebuje čas. Jaderné elektrárny mají být v Německu odstaveny. Uhlí je kvůli klimatu tabu. Zůstaly jen větrné turbíny, kterými má být oblepeno Německo, zatímco ostatní země nakupují ruský plyn za nízké ceny a Francie rozšiřuje svou jadernou energetiku. Jedna z výhod České republiky jsou jaderné elektrárny, kterými disponuje. Otázkou ovšem zůstává, jak s energetikou Fialova vláda v době krize naloží. Tak a půjdeme nyní na další téma a tím je další krize a to koronavirová krize, protože všude covid skončil, ale v Německu se rozjel opět naplno. Německo připravuje trvalou covidovou totalitu. Německá spolková vláda se nedokáže a zřejmě ani nechce smířit s koncem covidové pandemie. A to, co se na nás, na všechny, na podzim přiřítí, ale ono to může být podstatně dříve, tak je energetická krize, pandemická krize, klimatická krize, inflace samozřejmě, všechno udeří naraz. Téměř ve všech členských státech Evropské unie již dávno padla veškerá covidová protipandemická opatření.
Mnoho států se v Evropě přiklonilo k vyhlášení endémie, čímž fakticky pandemii ukončilo, s výjimkou Německa. A Německo hodlá ve své covidové politice přitvrdit. A to tak masivně, že mají mimo jiné tento rok covidová opatření automaticky vstoupit v platnost v říjnu a ukončena mají být na Velikonoce. Tak jako se u aut mění letní pneumatiky za zimní. Podle německého ministra zdravotnictví Karla Lauterbacha přišla do Německa letní covidová vlna. Rychle se údajně šíří omikronové varianty koronaviru, i když se to na zaplněnosti jednotek intenzivní péče vůbec neprojevilo. Ale na podzim minister předpokládá další masivní pandemickou vlnu. I když zůstávají očkovací centra momentálně v Německu prázdná, protože upadl zájem o očkování, musí podle německého ministerstva zdravotnictví zůstat nadále v provozu. A to kvůli podzimu. Stálá očkovací komise STIKO doporučuje přeočkování lidí ve věku nad 70 let, ohrožené skupiny obyvatel a samozřejmě zdravotnický personál. STIKO pro německý mainstreamový deník Welt potvrdilo, že nemají žádné informace týkající se virových mutací, které se mají na podzim objevit. Podle vysílání nebo podle tiskové konference, kterou odvysílala koncem minulého týdne německá mainstreamová média, přímo zpráv právě se korona stává opět tématem číslo jedna. A to proto, že omikronové podskupiny koronaviru jsou údajně ještě nakažlivější než ty předchozí. K tomuto stavu měl se zástupci Robert Koch institutu německý minister zdravotnictví Karl Lauterbach právě zmiňovanou tiskovou konferenci. V Německu takzvaná incidence údajně opět stoupá. Welt uvedl, že Německo se nachází opět v pandemii. Německo je oficiálně opět v pandemii. Od října má podle spolkové vlády opět platit všeobecná a všudy přítomná povinnost nosit respirátory, která má tedy skončit až o Velikonocích. Interně se toto pravidlo nazývá Obis O-Regel, Oktober bis Ostern pravidlo, nebo Regel. Zajímavé je, že je to stejné období, kdy se povinně musí používat na automobilech zimní pneumatiky. V Německu probíhá momentálně vládní kampaň na čtvrtou očkovací dávku. Německý minister zdravotnictví Lauterbach na tiskové konferenci prohlásil, že není překvapen z letní pandemické vlny, protože se v jižní Africe vysoce nakažlivé varianty omikronu rychle šíří. No a tyto varianty se rychle šíří, zejména při vysokých venkovních teplotách. To musí být nějaký strašně chytrý virus, když se mu líbí v teple a v suchu, ale pojďme dále. Podle Lauterbacha ale není nyní důvod k panice. Omikronové varianty mají podle ministra mírný průběh a 3/4 Němců jsou údajně plně imunizováni a spousta lidí je uzdravena. Ten, kdo se ale v probíhajícím létě nakazí, tak to neznamená ještě, že bude na podzim chráněn. Německo má mnoho případů lidí postižených takzvaným long covidem. Vzhledem k rychlosti přenosu omikronu může ale rapidně podle ministra přibýt lidí postižených právě tímto long covidem, i když je omikron vcelku sám o sobě neškodný. Lauterbach doporučuje dobrovolné nošení respirátoru ve vnitřních prostorách. Má to patřit k normalitě v lidském životě. Další nařízení na léto nejsou vyloučena, protože podle nich se tato letní pandémie nedá zvládnout, jak řekl Lauterbach. Minister dále vyzval obyvatelstvo k dalšímu očkování nebo přeočkování. Německý minister zdravotnictví Karel Lauterbach plánuje 7 postupů zavedených na podzim. Cílem je podle ministra přejít podzimní pandemickou vlnu lépe nežli v předchozím roce a roce před ním.
Minister zdůraznil, že se do normálu tento podzim ještě nevrátíme. Jako první chce Lauterbach intenzivní očkovací kampaň, zejména vakcínami od firem BioNTech a Moderna. Každému má být nabídnutá ta nejlepší vakcína. Od zavedení povinného očkování tentokrát spolková vláda v Německu zcela upustila. Pokud se někdo ptá proč, odpověď je jednoduchá, protože díky německému základnímu zákonu povinné očkování v Německu zavést prostě nelze. Nový koncept testování je druhý postup, kterým chce vláda jít, zejména chce zabránit tomu, aby se při testech podvádělo. Testování lidí by mělo podle Lauterbacha být zavedeno ještě v létě. Takže ještě v létě se i my v Čechách můžeme těšit na zavedení možná takovýchto nesmyslů. Za třetí chce německé ministerstvo zdravotnictví uvolnit léky proti covidu, které podle ministra zjevně fungují, zejména Paxlovid. Německo je nakoupilo, ale obyvatelé je podle ministra málo užívají. A to prý i z důvodu, že k nim pacienti neměli údajně přístup. Jenže zrovna Paxlovid, a o tom jsme mluvili 11. května tohoto roku, neprošel testy, což přiznal sám jeho výrobce firma Pfizer. Začátkem května sama společnost Pfizer oznámila, že její antivirový lék Paxlovid selhal ve studii ochrany po expozici. Jak uvedl Fires Pharma. Paxlovid vyvinutý farmaceutickou firmou Pfizer v testech prostě selhal. Nirmatrelvir nebo Paxlovid je chemická sloučenina s nízkou molekulovou hmotností s antivirovou aktivitou používaná k léčbě koronaviru. Nirmatrelvir byl klinicky vyvinut v kombinaci s ritonavirem pod obchodním názvem Paxlovid, farmaceutickou společností Pfizer. Statisticky prokázali nízkou účinnost tohoto nového léku. No a v rámci čtvrtého bodu chce Lauterbach v sociálních zařízeních zavést nové hygienické koncepty, které mají být důsledně kontrolovány. Dále má být zejména v domovech důchodců striktně kontrolováno prováděné koronavirové očkování a uzavřít by se tím měly právě mezery v očkování. Pátým bodem chce spolkové ministerstvo zdravotnictví od září zcela digitálně sbírat data z jednotek intenzivní péče a dalších nemocničních oddělení. Tento systém, který se jmenuje DEMIS, má být plně řízen Robert Koch institutem. Šestým bodem podle Lauterbacha chce ministerstvo ve školkách zabránit uzavření škol a právě školek. Děti se mají intenzivně testovat, což je v kompetenci jednotlivých spolkových zemí. Tyto ale podle Lauterbacha sami požadují. Spolkové ministerstvo zdravotnictví je v testování dětí a dodržování hygienických konceptů bude plně podporovat. Spolkové země se mají intenzivně na tato opatření připravit, aby se nemusela školní zařízení uzavírat. Spadá mezi to samozřejmě, že děti se budou muset testovat a budou opět na sobě muset nosit respirátory. Sedmý bod je novelizace Infektionsschutzgesetz zákona o ochraně před infekcemi v České republice zavedeného jako pandemický zákon. Na konci měsíce by měla být parlamentu předložena novelizace tohoto zákona. Více informací ale nechtěl Lauterbach sdělit. Lauterbach doufá v brzké vyvinutí nových očkovacích látek, a to v řádu několika týdnů nebo měsíců, které by se nemusely injekčně aplikovat, ale byly by podávány například formou aerosolových sprejů anebo jinými formami. Blížíme se k bodu, kdy budeme mít přístup k takovýmto novým formám očkování, které, jak Lauterbach dodal, ho naprosto fascinují. Podle zástupce Robert Koch institutu, se kterým samozřejmě, nebo na jehož práci a závěrech staví i České ministerstvo zdravotnictví, profesor Lars Schadeho vystoupají výrazně v Německu opět počty nakažených.
Mohou za to zejména dny volna, kdy se lidé scházejí. Dále údajně stoupají počty nakažených v domově důchodců, kde je podle Šádeho nutné opět zavést povinné nošení respirátorů. Od poslední očkovací kampaně má také klesat u mnoha lidí ochrana před infekcí. Takže pozbývají to očkování, všespásné očkování pozbývá účinnosti. Nyní se ale neobjevují žádné důkazy o tom, že se jedná o nebezpečnou variantu omikronu, která se rychle šíří. Další podvarianty ale mohou být již nebezpečné, proto je třeba se na ně podle Šádeho připravit. Podle Šádeho ale nebude hrát roli v průběhu podzimní pandemie to, jaká varianta viru se bude šířit, ale to, jaká bude proočkovanost mezi obyvatelstvem. Podle profesora Šádeho mají být děti ve věku od 5 do 12 let očkovány, nejlépe dvakrát. Šáde na závěr vyzval všechny nenaočkované lidi, kterých je v Německu údajně zhruba 11 milionů, aby se nechali naočkovat, i když covida prodělali, a to i několikrát. Občané nemají čekat na vakcínu modifikovanou na danou variantu viru. Podle Šádeho jakákoliv vakcína proti koronaviru zlepšuje ochranu. Tak a my u tohoto tématu ještě zůstaneme, protože tady v Německu to opravdu s tou koronahysterií opět jede na plné oprátky. Zajímavý článek se objevil, nebo zajímavý případ se objevil v Německu. Podle toho, nebo na základě tohoto případu existuje vysoký počet autoimunitních onemocnění diagnostikovaných po očkování. A jedná se o takzvaný imunitní deficit V-AIDS v důsledku očkování proti koronaviru. Počet autoimunitních onemocnění diagnostikovaných po očkování proti koronaviru je překvapivě vysoký. V odborných kruzích jsou tato onemocnění dnes označována jako V-AIDS, Vaccine Acquired Immune Deficiency Syndrome, tedy imunitní nedostatečnost způsobená očkováním. Düsseldorfská advokátní praxe si tohoto velkého počtu jednotlivých případů všimla a po dohodě s dotčenými začala tato data shromažďovat. Je zvláště pozoruhodné, že autoimunitní onemocnění byla často diagnostikována po očkování, i když se někteří lékaři snažili symptomy nemoci odmítnout jako psychosomatické. Popis různých hyperzánětlivých účinků postiženými však činí toto vysvětlení pro právníky a lékařské specialisty, kteří s nimi pracují, nepravděpodobné. Krevní testy odebrané na radu postižených pak také jasně ukázaly, že se skutečně jedná o autoimunitní deficit způsobený očkováním. Vaccine Acquired Immune Deficiency Syndrome, zkráceně V-AIDS, bylo jasně prokázáno, že za vznik tohoto syndromu a symptomů s ním spojených je zodpovědné očkování proti koronaviru. V renomovaném vědeckém časopise Nature publikovalo 26 mezinárodních vědců článek o obsahu a rozsahu genetického přeprogramování imunitního systému v důsledku očkování. Právníci chápou článek tak, že imunitní systém je očkováním nenávratně zničen. Článek byl již do Nature odeslán v dubnu 2021, ale nebyl publikován až 26. října 2021. Pokud se budete řídit vysvětleními tohoto článku, lymfocyty, počet T-rek, stav TH1, TH2, cytokinů a tak dále, NK testování, základní aktivita, tak lze poskytnout informace o tom, zda je přítomno to, co věda výše popisuje jako takzvaný V-AIDS v důsledku očkování. Pokud tomu tak je, pravděpodobně dojde k významným škodám způsobeným očkováním, což by mohlo vést k významným hmotným i nehmotným nárokům na náhradu škody.
jak vysvětluje doktor Marco Rogert, zakládající partner advokátní kanceláře, který je též známý jako průkopník takzvaného skandálu s emisemi vznětových motorů a představitel první německé modelové deklarativní žaloby proti Volkswagen AG. Délka života postižených se výrazně sníží, pokud se u nich vyskytuje V8. V tomto ohledu jsou možná i šestimístná odškodnění, samozřejmě v eurech. Zdravotní nouze mezinárodního významu a nebo jen vyvolávání strachu kvůli opičím neštovicím svolává WHO nouzový výbor. Nejsou to miliony obětí malárie, které znepokojují WHO, ale 1600 případů opičích neštovic. Podle zpráv z tisku obdrží brzy Německo prvních 20 000 dávek vakcíny proti opičím neštovicím. Nyní v průběhu korony se, jak se lidově říká, vesnicí prohání další epidemická prasnice. Způsobují opičí neštovice nouzovou situaci v oblasti veřejného zdraví mezinárodního významu? Alespoň toho se obává právě Světová zdravotnická organizace WHO. No a WHO na příští týden svolává nouzový výbor, o čemž informovala německá mainstreamová zpravodajská televize NTV. Je to oprávněné? Pro srovnání, malárie je nejčastější infekční onemocnění na světě. Ročně jí trpí kolem 200 milionů lidí. V současnosti je celosvětově hlášeno 1600 případů a 1500 případů podezření na opičí neštovice. Přesto se zdá, že WHO se více zabývá opičími neštovicemi. Znovu přitahují finanční prostředky. Jde o očkování. Německo totiž, jak bylo zmíněno, dostane prvních 20 000 dávek vakcíny tento týden. Tak a u tohoto tématu zůstáváme, protože chronickými příznaky po očkování proti koronaviru trpí stále více lidí. Občané z následky očkování proti koronaviru jsou ponecháni, zejména v Německu, naprosto na holičkách. Poptávka po speciální koronaambulanci je vysoká. Pacienti musí čekat až 9 měsíců na termín. Vedoucí profesor medicíny referuje o bezpočtu zoufalých pacientů, kteří byli před očkováním zdraví a nyní bojují s nesčetnými příznaky. Toto téma proniká už i do mainstreamových a veřejnoprávních médií. Následky očkování proti koronaviru postihují stále více lidí. ZDF, což je druhý program německé veřejnoprávní televize, o tom nyní také informoval v pořadu Länderspiegel. Problém, kterému čelí mnoho postižených, je ten, že se jim dostatečně nepomáhá. Dokument německé veřejnoprávní televize uvádí příklad závodní sportovkyně, která trpí masivními příznaky po přeočkování BioNTechem. Patří mezi ně dušnost, bolest plic, trvalé bušení srdce, známky únavy a neustále vyčerpání. Na léky musela ze své soukromé kapsy vynaložit zhruba 10 000 eur. Zpráva uvádí, že se svým klinickým obrazem cítí zklamaná. Trvalo věčnost, než se jí dostalo vyšetření na klinice. Dalším příkladem je mladá herečka, která také musela dlouho čekat, než dostala termín na vyšetření do speciální ambulance specializované na tzv. Long COVID.
trpí chronickou únavou, kopřivkou, necitlivostí a alergickými reakcemi. Maraton po různých lékařských ordinacích jí nepomohl. Necítí se být brána totiž vážně. Poptávka po speciálních koronaambulancích je vysoká. Pacienti musí čekat 9 měsíců na termín. Vedoucí profesor medicíny referuje o bezpočtu zoufalých pacientů, kteří byli před očkováním zdraví a nyní bojují s nesčetnými příznaky. Utrpení je to pro postižené pacienty skutečně velké. Dokument veřejnoprávní televize dále otevřeně přiznává, že se mezi odborníky rozpoutala debata, zda podíl nežádoucích účinků zjištěný institutem Paula Ehrlicha není příliš nízký. Zdá se, že mnoho pacientů se svými vedlejšími účinky není registrováno. Profesor dr. Harald Mathes z berlínské Charité říká, že vedlejší účinky nejsou dostatečně zdokumentovány. Existují také zprávy o právnících, kteří zastupují oběti očkování. A jednu takovou zprávu jsme měli právě před chvilkou. Tak a protože jsme dneska tomuto tématu, nebo dneska tomuto tématu věnujeme hodně času, tak ještě jednu takovou zajímavou zprávu týkající se Billa Gatese. Ten si totiž všiml, že imunita ve věku nad 70 let rychle klesá. Bill Gates požaduje nyní pandemickou brigádu a peníze, hodně peněz. Multimiliardářský filantrop Bill Gates odhaluje triky, jak zvýšit prodej vakcín a udivuje důvodem pro další posilovací dávky, takzvané boostery. Bill Gates by ve skutečnosti měl vědět, jak virus funguje. Vždyť se mu lepí na stále nové verze 3,4, 95, 10, XP, Millennium a podobně. A přesto byl bývalý programátor neustále překvapen četnými variantami viru během pandemie. Před 2 lety jsem byl stále velmi optimistický ohledně terapií k vyléčení této nemoci, dokud nepřišly varianty beta, delta a samozřejmě omikron. To řekl tento amatérský epidemiolog, tedy Gates, v rozhovoru pro německý mainstreamový deník Die Welt. Je pozoruhodné, co Gates říká nebo neříká o omikronu. Omikron se ukázal být vysoce nakažlivý a úplně jiný. Bývalý šéf Microsoftu zapomněl zmínit, že varianta byla do značné míry téměř neškodná. Co Gates ví ale jistě, neexistuje žádná záruka, že se náhle objeví nová, velmi nebezpečná varianta, takzvaná varianta zabiják. No a proto Bill Gates radí. Musíme bezpodmínečně zvýšit proočkovanost seniorů a pokračovat v obnovování očkování. Co je však překvapivé, jsou Gatesovo úvahy. Očkování je třeba posílit, protože imunita, jak řekl Gates, u lidí starších 70 let poměrně rychle klesá. No, imunita také klesá poměrně rychle v 70 letech, ale že bylo dříve nutné zvýšit počet očkování, protože účinek vakcíny rychle odeznívá, s tímto nápadem nepřišel ani Karl Lauterbach. Miliardy však nevydělal viry infikovaným softwarem, který neustále infikuje PC svých uživatelů novými variantami, které se šíří přes noc. Když se svět ptá, zvládli jsme krizi dobře, Bill Gates drze a pravděpodobně bez červenání odpoví. Pozitivní věcí podle mého názoru pro výrobce vakcín v USA i jinde bylo, že financování přišlo mnohem rychleji, než jsem čekal. Ano, pozitivní zejména pro účty očkovacího průmyslu a jeho lobbystů. Na druhou stranu bývalý softwarový magnát vidí masivní politické odmítání vakcíny a nošení roušek velmi negativně. Nepřipustil Gates právě to,
že účinek věcí, ze kterých se sny miliardářů skládají, docela rychle vyprchá. Takže odmítnutí vakcíny bylo a stále je naprosto oprávněné. I on, Gates, byl odmítnut. Je to jeden z těch paradoxů. Dávám miliardy dolarů, abych zachránil miliony životů, ale podle konspiračních teorií vydělávám miliardy na vakcíně, která ničí životy, vysvětluje v interview v slzách Gates, který je vydáván za filantropa. No, to je pravda, v tomto případě ty miliardy nevydělává Gates, ale farmaceutický průmysl. Gates už má za sebou tu etapu svého života, kdy používal nejrůznější nekalé metody k šíření svého operačního systému po počítačovém světě. Gates má peněz dost. Nyní ukazuje ostatním, jak vydělat dobré peníze se špatnými produkty. Státům doporučuje, aby se nad tím vážně zamysleli. Jak rychle dokážeme stanovit diagnózy, pokud musí být lidé v karanténě, kam je dáme? Musíte dělat praktická cvičení, stejně jako požární prevenci. Miliardář Gates se jeví i jako velký diktátor. A jako v každé diktatuře je nutná dobrá organizace. Ta musí podle Gatese být vybavena rozpočtem 1 miliardy dolarů. No a Gates pokračuje dále. Pomáhat se státům připravit na pandemii by musela celá brigáda expertů na pandemii na plný úvazek. Není tedy divu, když Bill Gates výslovně chválí rudou Čínu za její koronavirovou politiku. Na začátku pandemie byl boj Číny proti koroně velmi účinný. Metody lockdownu, které byly jistě společensky velmi bolestivé, fungovaly, řekl Gates. Skutečnost, že rudá Čína nyní čelí troskám své očkovací politiky, je podle Gatese způsobena omikronem a čínskou vakcínou. Původně vyráběné vakcíny Sinovac a Sinopharm se projevily být jen průměrnými, řekl Gates. Jenže tento Gatesův argument je zcela špatný. A co více, naprosto mimo realitu. Důvodem je totiž restriktivní politika komunistické strany Číny. Fakt, že politika nulového koronaviru nefunguje, již před Čínou dokázala například Austrálie. Ale Bill Gates, fixovaný na prodej vakcín, si hold prostě nemůže pomoct. Tak, vážení a milí posluchači, tohle je z dnešních zpráv ode mě vše. Jak jsem říkal, já se s vámi budu těšit v pátek v pravidelném vysílání, tentokrát opět s Jirkou Froňkem naslyšenou. Určitě se objeví další informace, důležité a závažné informace týkající se právě vývoje té krize s plynem a zejména to, co se děje v Německu a samozřejmě veškeré další záležitosti s tím spojené si právě v ten pátek řekneme a probereme. Jenom ještě připomenu, že dneska má premiér Fiala snad na všech kanálech televizních českých nějakou mimořádnou, prý velmi důležitou tiskovou konferenci, má to být v 8 hodin, tak se podíváme, co nám chce sdělit a mně nezbývá nic jiného, než vám popřát pěkný a příjemný večer a příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia. Další studio začíná vysílat za zhruba 5 minut, takže to je ode mě pro tuto chvíli vše. Já vám pustím 2-3 pěkné písničky a v pátek se budu těšit opět naslyšenou.